videa. Tentokrát si zahrajeme hru Game Dev Tycoon. Co je to Tycoon, to určitě všichni víte. Je to vlastně něco, kdy my děláme z malého velké. Třeba jak znáte určitě Zoo Tycoon nebo Rollcaster Tycoon. No a vy třeba děláte z malého velkého zoo, nebo třeba z nějakého malého zabavního parku, kde nic není, děláte úplně tam husté dráhy. No ale v této hře to není úplně tak. Samozřejmě určitě děláme z malého velké, ale není ten tak. Teď jsme černoch, chceme být černoch, budeme tento hodnýho a budeme mít takovýto svetřík. Ten se mi líbí nejvíc. Takže company name, jo, jenom, já to tuším, že je indie hra, určitě je to indie hra a můžete si ji koupit za 160 Kč, odkaz je dole, takže určitě se podívejte, je dole. No a company name, takže to bude Space Soft, ne, jenom takhle, Soft, tak se jmenuje moje každá firma. Ježíš, měl bych se naučit psát. Player name budu já, moje jméno je Daniel, takže si tam zadáme moje jméno, moje Continuum, můžeme to třeba uložit tady. Před chvilkou jsem totiž nahrával a jak si jsem nezapol nahrávání v Audacity, jenom kdyby něco, tak nahrávám přes nový mikrofon, je to headset, sluchátka Siberia V2 to jsou a jsou úplně luxusní, takže určitě si kupte. No a my teď začneme vyvíjet naši první hru, jak vidíte jsme v garáži a to je super. Takže podle mě by to mohla být nějaká středověká, ne, vesmírná adventura a bude to na platformu G64 nebo na PC. Tady vidíte marketing share, což je vlastně jakési zastoupení na trhu. Tady u PC je to 40,39%, ale u G64 je to 56,1%. Ale taky musíme brát v potaz, že G64 jakoby vývoj stojí o 20 000 víc než na platformu PC, ale my samozřejmě chceme, aby se ta hra víc prodávala. Takže jdeme na G64, máme tady vybrané už žánry a my jdeme postupovat ve hře. Takže tady máme grafiku. Grafiku si můžeme vybrat buď textovou grafiku, anebo 2D grafiku. My si vybereme 2D grafiku, verze 1 za 10 000 Kč, takže už nás to celé stojí 30 000. A tady máme jakýsi základní platbu. A jak jste viděli, tak z nás vyletěly kolečka. Ty kolečka znamenají to, že tady máme design body, bugy, potom tady máme technology a research body. Za research body si bereme vlastně nějaké si věci, můžeme vyvíjet různé volanty, blablabla, 1 300 000 věcí, potom technologie, samozřejmě technologie, design, samozřejmě víte, co to je design, a bugy, to jsou takové ty nepříjemné věci ve hře. Takže určitě by měla být dobrá hratelnost, potom story nemusíš být až taková a zvýšil bych trochu ten gameplay, nebo ten gameplay, no. A už vyvíjíme hru, jak vidíte, vyletávají z nás kolečka o 106 a on se škrábe na hlavě, máme tady zase vši, no, když se škrábe na hlavě, tak znamená to, že nepřemýšlí. Momentálně máme v našem kapitálu jenom 32 000 Kč, protože my vlastně musíme každý měsíc odvádět, protože 8 000 to je tady té základní takže umělá inteligence tam nemusí být až taková, i když jo. Já jsem to už zapomněl poměnovat. Super. Level design by měl být dobrý, dialogy nemusí být dobré, ale level design musí být prostě super. Jak vidíte, co vyvíjí level designy a blablabla. Už vidíte, že máme 12 research bodů, 2 bugy, 5 designů a 4 ty. Takže 2D grafika a určitě tam má být klasický zvuk nějaký, takže zvuky by měly být dobré. Grafika a takhle a měla by být lepší world grafika, nebo grafika světa. World, já nevím, jak se to vyslovuje. Teď vidíte 8 000 minus měsíční poplatky, tady určitě vidíte, co je tady napsané, že máme 0 fanoušků. Teď vidíte, že nám mizí bugy, jak tady to. Takže teďka ještě můžeme nechat chvíli vyvíjet, to ještě v chvilku nechávám, oni někdy přijdou na nějaký design nebo technologie. Samozřejmě vidíte 22 research bodů, zase bug, musíme ho vyndat, to je divné slovo, no to je jedno. Takže my už si hru finishneme a jak vidíte, tak teď nám tady ukazuje jakési vždycky zhodnocení té hry. New combo, new topic, jak vidíte engine, story, questy, dialogy, level design, umělá inteligence,
design světa, grafika, sound a já. Ano, jsem tady opravdu já. Takže, teďka Game Reviewer, to jsou jakoby naše recenze na hry. Co? 3? Pretty Bad Star Games. Já ty lidi opravdu nesnáším. 4. To si děláte opravdu srandu. No, dobře. Chtěl jsem ještě říct, že všechno je tady o náhodě. Opravdu je tady všechno o náhodě a je to tak, prostě tady hraje prostě největší roli náhoda. Když vy prostě něco uděláte dobrého, no tak to nemusí být až takto. Ono se ta jakoby hra se nějak neorientuje podle toho. Tady máme už ty research body, jak vidíte, Custom Engine za 50 a New Topic. My si vezmeme New Topic, Racing a Start Research. Jak vidíte, už máme jenom 10 research bodů, vždycky nám to ubyde, potom vám ubydou nějaké peníze. Tady máte aktuální prodeje našich her. Momentálně jsme prodali 4 nebo 5 tisíc našich kopií a vydělala nám tato hra Game Story. Tato hra, zatím jsme ztrátoví o 16 tisíc. No, ale co už tam. Dobře, máme Racing Topic, jdeme vyvíjet rychle novou hru. Já bych řekl, že by se mohla jmenovat třeba Racer, nebo Race pro simulátor. Race pro simulátor, bude to Topic, bude Racing. Simulátor samozřejmě, platform G64, jak vidíte, už jsme zaplatili 30 tisíc. Samozřejmě musí být tady ta klasická grafika. No a jak vidíte, naše první hra se příliš dobře neprodává, ale co musí být u simulátoru hlavní? Story žádné, vynikající gameplay, vynikající engine. To je to nejhlavnější, jak vidíte, máme jeden design, 2 technologie, 14 research bodů, 1 bug, 2 designy, blablabla. No a level design může být super, umělá inteligence taky a dialogy nemusí být vůbec žádné. Teď bylo nějaké hluché místo. A jak vidíte, Game of the Market, hra byla stažena z obchodu. Vydělali jsme na ní 44 tisíc, což je docela ztrátový projekt. Uvidíme, jak ztrátový je. Tady vždycky máme nějaké ty, můžete si to vždycky pozastavovat, já vám to vždycky nechám najet. Já vám to číst nebudu, překládat, takže jsme v minusu o 10 tisíc s touto hrou. Takže grafika musí být super, hra taky a overall design ne tolik. Takže vyvíjejte hry. Jak vidíte, jsme v minus 4 tisíce skoro, ale tuším, že to přijde. Jak vidíte, máme tady napsáno, že můžeme jít jakoby minus 50 tisíc, než zbankrotujeme, takže super. Potom si klidně můžeme ještě půjčit, ale to si myslím, že teďka je úplně jedno. Musíme hlavně vyřešit bugy, ještě jich chvilku necháme probíhat, jak vidíte, no, na nic si nepřišel, no, přišel, nechci být za hanebníka. A jak vidíte, tak máme nové rekordy 13-13, což je docela dobře, že to máme vyrovnané. Jak vidíte, opět nám od minulé hry se zvedly jakoby tady ty blbosti, jestli vidíte. Tady to vždycky máte ten nárůst, jako by to jsme měli předtím, a tady máte ten nárůst, to světlejší. Vidíte, my jsme se taky hodně polepšili. Potom je tam možnost jakoby i tuto hru jakoby mazat, jako dát ji úplně jako někde pryč, ale to my nebudeme dělat. Jsem zpátky a právě nám jakoby máme další hru vyvíjenou, takže podíváme se na naše hodnocení, které máme. Doufám, že to bude něco kolem 7, bad, good. OK, Star Games, 7, Good Games, super hra, nebo dobrá hra. Potom, ne, 6, jo, máme 6 od Game Hero a tady ti jsou vždycky nejkritičnější. All Games mi dala 8, Player for Day, hrál jsme to dny. Jo, Sakra, ono se to nenatáčelo. Sorry, nějak jako byl fraps. Máme 20 fanoušků, což je velice kvalitní. A jak jste asi nemohli vidět, asi tady vám dám jenom zvukový záznam, protože jsem vypl fraps, ale nevypl jsem nahrávání zvuku. Jo. Industry News. Nintendo. Nintendo. Tady si to můžete vždycky číst, vždycky si jenom stopněte. Jak vidíte, už můžeme dělat i kontrakty, protože se jim líbila nějaká hra, myslíš, že jsme talenti, blablabla. No a jak vidíte, naše hra je, podíváme se na to, Game History. Jak vidíte, Race pro simulátor zatím vydělal 27 tisíc korun, takže to není první ztrátový projekt. My nyní můžeme vyzkoušet různé kontrakty, jako je logo animation nebo debug program, tady je strašně moc.
To by po nás chtěli asi hodně. Protože to nestihneme. A když my toto nestihneme, tak za to dostaneme nějakou penalizaci. Jestli se to tak dá nazvat. A my nyní jdeme do researche a vyvineme si nový topic. Tuším, že teďka tam máme transport, takže co si vyvineme? Fantastic, transport, sci-fi, fantasy hru uděláme. Já nevím, zkusíme nějakou pirátskou hru. Takže určitě to vyvineme. Já si teďka jenom sundám na chvilku sluchátka, protože mě tlačí z toho uši nějak. No, dobře, jak vidíte, naše hra se prodává velice dobře. Game History, už 100 000 jsme na ní vydělali, což je úplně luxusní. A jak vidíte, máme 83 fanoušků. Právě jsme vyzkoumali nový topic, což je super. A my jdeme dělat další hru pod názvem The Pirate Bay. Pirátská zátoka. Úplně jsme se neinspirovali od jednoho krásného, staženlivého toho. Bude to adventura na platformu samozřejmě G64, jak vidíte, už má 57% podílu na trhu, takže to je víc asi, já nevím, no, to je jedno. Protože 2D grafika verze 2 za $10 000, $10 000, ano, jak vidíte, gameplay musí být suprový, story taky a engine ne až tolik. Vyvíjej se. Jak vidíte, máme jeden bug a všechno, máme normálně 3 bugy, co? Dialogy by měly být dobré, level design a umělá inteligence ne až tolik. Jedeme dál, vyvíjíme nějaké slabé vyvíjení. A jak vidíte počkat, kde to tady je napsané, tady to musí být někde napsané, za kolik se toto? To je jedno. Budeme mít prostě test konzoli test. A my teďka dáme grafiku, word design a soundy by měly být taky docela dobré. Takže uvidíme. Ježiš, zatím to... takže jak vidíte, naše hra Race Pro simulátor byla stažena z obchodu. Prodalo se 2497 kopií a vydělalo jsme na ní 170 000 korun, což dolarů, což není vůbec špatné, protože předešlý ztrátový projekt jsme samozřejmě obešli. No a teďka musíme vyladit všechny bugy, opět by mohl vyladit i technologii a design, což by nebylo úplně špatné. A tady mi píšou z Local News, že, no já to nebudu překládat, chceme to, že po nás chtěli rozhovor neboli intervium, takže jsme jim dali nějaké intervium. Startup. No jo, jasně. OK. No, dáme určitě OK, určitě jim to OK-ujeme, což nevím proč. Takže máme tady hype, což je jakési zvýraznění, jestli to tak můžu říct, které je velice kvalitní. No a my jdeme dál. Jak vidíte, počkáme ještě chvilku, jestli se nám nevyvinou ještě nějaké lepší věci. No a asi ne, asi už ne. Asi nepůjdeme lepší design technologie. Prosím. No tak dobře, tak nic. Kalíme na něm a jo, teď si to trochu zrychlíme. New record 13. What the fuck. Víte, určitě jsme zase postoupili, bla. A jdeme dál. A za chvíli by nám měl přijet recenze na hru Pirate Bay. 6. About good. Si dělají srandu. Tentokrát už nevím. 5, jenom 5 si děláte srandu. 6. I like it. Game Hero. Teďka Fails Big Shorts. Jasně. Teďka se nám hra začne prodávat. Za první týden jsme učinili 3000 něco kopií, to je jedno. Uvidíme, jak je tento projekt ještě ztrátový. Víte, tady na tom jsme vydělali docela dost peněz a teď jak bude ztrátový tady tento projekt. Game History. No, prodávej, jen se prodávej. My si zatím vezmeme nějaký kontrakt a uděláme ho.
Sice nevím jakým, ale mohli bychom vyzkoušet tady tento, sice asi to nedáme, nějaký těžký kontrakt docela. Máme tady novou platformu, na kterou můžeme vyvíjet, což je TES Nintendo. Jak vidíte, tato hra nemá povolené názvy, takže samozřejmě zkomolené, ale to je si myslím, že jedno. Uvidíme, jestli to stihneme. Neškrábej se na té hlavě, to stejně nestihne, já mu nevěřím tomu pachlokovi. Přišli jsme o 6 000, to je kruté z jejich strany. Co už tam. No, ale my se podíváme ještě na Game History, jestli už nám to vydělává 8000 profit. Pirate Bay to není úplně moc, co je spíš málo. My si teď něco researchneme, což bude asi nový topping. Dobře. Už se hodně přeříkávám. Už se opravdu hodně přeříkám, takže budeš zjišťovat aeroplane nebo letadla. Takže uděláme asi nějaký letecký simulátor. Máme prodáno skoro 10 000 kopií nebo už 10 000 kopií. A podíváme se, jak jsme na tom s tímto projektem. 15 000 jsme vydělali, to není úplně moc. Takže Pirátská zátoka neměla úplně nejlepší vydělali jsme jen 70 000 blablabla, vlastně 10 000 kopií. No a my už jsme vyzkoumali ten nový topik, že jo, takže jedeme a bude to letadlové aeroplány. Topik bude aeroplane, bude to simulátor a bude to... Já teď přemýšlím, jestli bychom to mohli dát na TES, protože TES má docela dobré zastoupení na trhu. Ano, vezmeme si licenci na TES. Opět to bude toto. Víte, jsme v mínusu 12 000, což není úplně nejlepší. Musí být dobrý gameplay, engine, story nemusí být vůbec žádné. Letadlové aeroplány. No. Trochu pokulvahám v názvech, ale jinak to je v pohodě. Takže umělá inteligence dobrá, dialogy tolik a jinak to může být asi takhle. Myslím víc technologie, víc všeho. Grafika musí být dobrá, word design taky a soundy nemusí být až tak dobré. Takže uvidíme. Ty už nahráváme dlouhou to dobu. Takže, jak vidíte, máme teď vyčištěné nějaké bugy, máme novou bod technologie, 13. bod technologie, ještě jeden bod technologie by to chtěla, aby jsme překročili nějaký ten blablabla. Tak nic, musíme to finishnout, jinak bychom asi zkrachovali, což by nebylo nejlepší. Když potom bychom si mohli vzít půjčku. New record, to není new record. A ty už se ukáž, až můžeme jít level up. Víte, jsme borci, jsme už na druhém levelu. No a teď uvidíme, jak se nám hra bude líbit našim recenzentům. Aeroplány. 4. Ta 5. I like it. Dejte tomu něco už dobrého konečně. Quickly bad good. Really? Ne. Nice experiment. Dobré, takže omlouvám se za moji angličtinu, jako to není nic osobního. Brutální počty kopií za jeden den. Tomu říkám brutál, uvidíme. Už 12 000. To je brutální normálně. Na to, že to mělo takovou špatnou recenzi, tak fakt super. My se teďka podíváme, jestli tady máme nějaký kontrakt, který už jsme jakž tak stihli. Tento asi, zkusíme si ho dát. A dělej, jedem. Já ho chci dát, já nechci. To je zase nějaké blbosti, protože to přečtěte. Já vám to nebudu všechno překládat. Jo. Takže jedem, ještě jeden. Super, máme to. Vydělali jsme si 13 000, jsme bohatí. Jsme lovatí džávové. Takže kolik už nám vydělala hra? 59 000, super. Teďka se podíváme na research, jestli můžeme něco researchnout, nějaký nový topic.
Bych udělal fantasy hru, ale to se mi nějak nechce. OK, jedem. Možná vytvoříme nový engine. To mě tak napadlo, že bychom mohli vytvořit už nějaký nový engine. Protože ten starý, jako přiznejme si, není úplně super. Ale mohli bychom ještě vytvořit jednu hru. Vydělala nám taky stejně skoro jako, která to byla hra, nevím. Ale prodalo se 18,5 tisíc kopií a 130 tisíc blbostí. To byl bratr! A já nemám zavřené dveře, to bude tím. No dobře, on je totiž ve vedlejším pokoji a jak říká, tam řve a hraje si. No, on je trochu divný. No, jinak to je v pohodě. Počkat, kolik na to máme? 5 týdnů. To bychom možná ještě mohli stihnout, tento kontrakt. Možná, kdybychom to nějak stíhali. Počkat, proč tady otvírám fixku? No to není úplně dobré. To stihneme. Jo, stihli jsme to. Máme 20 000 korun. Teda dolarů. Měl bych se naučit už konečně mluvit. Takže uděláme Racing Simulator a bude to jak to bylo? Počkat, to bylo... měli bychom udělat nový engine, tak dobře. Vytvoříme teda nový engine, když si to strašně hodně lidí přeje, tak vytvoříme nový engine. Industry Report, nějak zase blbosti po nás by chtěli. Oni by toho chtěli. Dobře, jdeme. Vyzkoumají nám nový engine. My chceme engine. A mám 209 fanoušků. Jsme oblíbení. A můžeme takhle pohybovat ze svou garáží. Sice nevím, proč Research Complete máme nový engine, nebo spíš můžeme si vytvářet náš vlastní engine, takže bude tam 2D grafika V2 a bude tam určitě save games a asi tam nebude tam story, ale bude tam monosounds. Počkat. My na to nemáme prachy, sakra, to budeme ještě muset udělat rychle nějaký kontrakt. To máme jenom tady tento kontrakt. Uvidíme, jestli ho stihneme udělat. Jedem. Já, jasně, test, japonský něco, blablabla. Jedem, to nás nezajímá. Nebudu to číst, protože bychom se tím asi zdržovali. No a jedeme dál, takže design, jo, stihli jsme to. A máme 23 000, takže máme 93 000 a jdeme na nějaký kontrakt. Momentálně nemáme žádné kontrakty, což není úplně nejlepší. My si dáme jednou hru, monosoundy a save games, na což máme a bude se to jmenovat Space Magič, umí to psat č? N B Z počkat Žin, takhle Space Magic Engine. To je super. No, jedeme dál, teď tak to musíme vyzkoumat za tu dobu. A samozřejmě nám přitom přibývají i researche. Jsme v mínusu, to je kruté. Potom hned budeme se zase vyvíjet nějakou hru, nebo hodíme nějaký kontrakt a potom budeme vyvíjet hru. To by bylo možná to. Dočkáme se Mastera 5. To je super. No, dodělej to v daném termínu. Ano. Engine je complete, takže teďka si dáme nějaký kontrakt, jestli něco máme tady. Hele, já bych si dal tady ten. Za těch 15 si dáme a ještě něco si dáme. Já se podívám, jak dlouho nahrávám, protože to by mohlo být docela zajímavé. 25 minut. No dobře. Takže máme 15 000, ještě uděláme nějaký, ne, engine nechci, engine už máme. A dáme si nějakou jinou prácička, by tady nebyla. Tyhle, to nevím, jestli to stihneme udělat. To vůbec nevím, jestli to stihneme udělat. Prosím, logo animation, to musí být v pohodě, ne, to udělám za... No, asi v té době ještě neměli Sony Vegas. To jsou nějací nemoderní cápci. A stihli jsme to. Máme 26 000 na našem kontu, což je super. A my jdeme vyvíjet další hru.
nebo počkat, zkusíme se ještě v researchi se podívat, jestli nemáme nějaký nový topik. Nemáme. A já bych se ještě vyvíjel tento blbost, neboli volant. A podíváme se, jestli pena. Máme novou konzoli. To je super. No, takže dělej, vyvíjej nám volant, protože ten by se nám mohl hodit. Takže tady někde je nějaký kontrakt. No, nejsou tady příliš dobré kontrakty. Uvidíme, jak to zmákneme. Takže bude se naše hra jmenovat samozřejmě Space Magic Engine. My si dáme opět toto. Bude to racing hra a bude to simulátor a bude to Race Pro Simulator 2. Takže uvidíme. Zatím nás to stojí 40 000. To není dobré. Sakra, my nemáme vůbec žádné peníze, měli bychom si nějaký kontrakt. To není úplně nejlepší. Ty vole, ten ale asi nestihneme, možná uvidíme. Když tak jsme úplně v čudu. No a jedem. No jo, máme mástra, pětku. To je super. A jedem. Ještě tolik po nás to... Neškrabej se na té hlavě! To je úplně idiot. Teď kvůli tobě přicházíme o peníze. Kvůli svým vším. No jasně, minus 11 000. Proč ne taky, že? Proč taky ne? Já potřebuji udělat nějaký kontrakt, jinak jsem v řiti. To není dobré. To není vůbec dobré. No, kontrakt, my potřebujeme nějaký kontrakt. Uděláme brutální hru a to bude sportovní hra. Bude to simulátor. Bude to, bude to na, já vím, na co to bude. Nebude to na TES, ale bude to na G64. Bude tam Space Magic Engine. A my uděláme textovou grafiku, nedělám si prdel. Uděláme samozřejmě tady tuto krásnou grafičku. A save game musíme tam hodit. Následně, co to má být? Sportovní simulátor, takže questy by tam měly být dobré a engine nemusí být až tak dobrý. No, sakra, jak jsem ho nepojmenoval. Učte mi 111 000. Vy holoto. Potřebuji 111 000 od vás. Dialogy nemusí být dobré, umělá inteligence musí být lepší než level design. Jinak by to nebylo úplně dobré. Máme jeden book, to je super. Takže jsme na tím zatím docela dobře. Já bych tam hodil i ten monosound, zatím word design, grafiku bych nechal takhle. Asi. Víceméně by to takhle mohlo být. Technologie, jedem, vyvíjíme ještě něco. Máme asi rekord, což je docela zajímavé. No, dobrý, máme nový rekord, to nám nemusíte ani říkat. No to je super, můžeme vyzkoumat joystick a jestli nás tato hra nezachrání, tak to bude špatné. Tak. Ještě by 10. 7 jenom. Já chci, aby se to prodávalo. Nemám minus $840. No beautiful, to je krásná hra. To musí být extrémně krásná hra. Good game, dobrá hra. No to je sice pěkné od vás, ale... No jasně. Teďka potřebuji, aby se to prodávalo. Že by rekord. Jupi, počkat. Je mi story. Už na tom vydělám, mám 28 000, jsme úplně borci. Kontrakt, beru si nějaký kontrakt ještě.
Ne, to je ideální. My jsme možná měli stihnout, pokud ne, tak to je špatné. No, teď to stíhej, máš na to jenom 3 týdny, což je docela dost. Jasně. Develop, gaming, OK. Blablabla. Já to vždycky otolkuju, já si to ani nějak nečtu, mě to nebaví. Protože už jsem tu hru jednou projel. No, dobře, kontrakt jsme splnili, máme 21 000, tady jsme měli nějaké vyšší prodeje, docela zajímavé. No a bude vydáno Nintendo, teď už nevím vůbec, jak se to jmenovalo, no to je jedno, takové to ručky. Jasně. Jedeme dál. Za měsíc tam psalo. Asi, já nevím. Vyděláváme. My vyděláváme. Je to pík. A bude to transport. Si sečneme. Podle mě bychom mohli. A potom uděláme nějakou novou hru. Jo, vydělal 207 000, to je super. A my teď pojedeme plus 2 fanouškové, super. A my teď vlastně pojedeme, potřebovali bychom novou hru hned vytvořit. Develop new game. Bude to... počkat. No. Transport of space by to mohl být. A bude to teda transport. Bude to strategie. A teď já nevím, na co to dát. Pořád máte zvětšit tu převahu. Space Magic Engine. Dáme si to tady tu naší grafiku. Ježiš, sežralo nám to 60 000, to je moc. To je příliš. Se vím určitě. Engine by měl být taky dobrý. Omluvte mi za mé kašlání. Hold, není mi úplně nejlíp. Gamelink byl vydán. To je super. My teď potřebujeme mají umělou inteligenci v tom dialogu, by mohly být ale level design. No, to umělá inteligence by nebyla úplně špatná. Jedeme dál. Vyvíjej, já potřebuji co nejvíc těch bodů, těch trapných bodů. 2D grafika V2, jasně, word design, grafika, nemusí být až taková, jsem taky ne. Dodajte bugy, přidejte ještě nějaké blbosti k tomu, aby jsme byli o 20% víc cool a jo, 18. Jasně. Marketing. Můžeme vyzkoumat marketing, to je úplně super. Když bych to asi finishnul tady tu hru, uvidíme, kde budeme mít všude rekord. Máme všude nový rekord. To je super. A teď se mi chce kašlat. Mě bolí opravdu v krku. Měl přestat mluvit. Takže jak dostaneme hodnocení? Tam byl, transport strategii je dobrá kombinace. 9, 10. 10. Design této hry, blablabla, level design úplně superový. Teď nám to musí vynést hodně peněz. V tom případě to bude 18 000 kopií. Juhu. Čekat, co si můžeme researchnout za nový topik? Business, super, to je jedno. Jeď vydělávej. Já si mezi tím ještě dám researchnout marketing. A jeďme. Půl mega. Jo, jasně, vraťte si to, mě to je uprdele. To klidně si to vemte. Store Games, 10, blablabla. Jsme prostě dobří. Jsme prostě borci. 606 000. Prostě ono to je, jak bych to řekl, ono to je o tom prostě dát něco super. Když budeme mít 1 000 000, tak se můžeme přesunout na další level, takže budeme mít další studio. Marketing, blablabla, tutoriál, blablabla. To jak nepotřebujeme. Jak vidíte, hra se prodává úplně luxusně. No a pro toto video to už asi ukončím. Já se ještě podívám, jak moc jsme dobří.
Už to vydělalo 800 000. To je super, super, super. Jsme super prostě. Takové výdělky. 1 mega. Je to tam. Stěhujeme se do další kanceláře, vy buzniny. No dobře, nejste buzny. V klidu. OK, takže máme pořád nějaké dobré ty. Bude Master 5, Veda Gear, blablabla. Že si to můžete přečíst. Blablabla. A blablabla. Pořád nám ta hra vydělává, což úplně nechápu. A my budeme hledat někoho na pozici. Což je super. A my to musíme vyzkoumat, že? Jste manažer. Takže budeme zkoumat. Budeme prostě zkoumat. Byla stažena z obchodu, vydělala nám 1 milion. Asi, když jsem to přečetl dobře, tak je to super. Ty to vyzkoumej, abys byl o víc procentů. A teďka, jo jasně, klidně si to vemte, mě to je užitě. A my potřebujeme toho kodéra. Vidíme, koho najdeme. Level 1, level 2. Hele, já si tě vezmu. Jo, teďka si dáme nějaký kontrakt, což by bylo docela dobrý. Abyste se jakoby nějak poznali, tady to je jako divné, jako že tady přišel někdo jiný, takže tady je nějaká ta míra toho, že aby se to zlepšilo, tak uděláme spolu ten kontrakt. A teďka jedeme. On zatím ten člověk vůbec nic neudělal. Kaňte ho. No, ale my jdeme vyvíjet další hru, nebo jdeme spíš researchnout nějaký další topik. A můžeme vyvíjet business hru. Ale já bych tu business hru aj docela vyvíjel. Nevím, ale už to asi budu muset opravdu ukončit, protože nahráváme strašně dlouho. Ještě to budu muset sestříhat, což nebude úplně nejlepší, protože si to budu muset poslechnout znova. No ale nevím, ještě chvilku pojedeme, 2 minuty, protože natáčím 39 minut. Blablabla. Takže máme nějaké peníze, takže my se pustíme do vyvíjení nové hry. Topik bude to. Počkat, my můžeme pokračovat v těch hrách? Nemůžeme. No to je jedno. Takže dáme nějakou business hru, potom by to byla businessový strategie na platformu. Zkusíme to dát na GameLink a samozřejmě Space Magic Engine 2D grafika verze 2 a jedeme. Takže vy víte, grafika musí být dobrá, gameplay tež engine ne až tolik. Jedeme dál, vyvíjíme. Víte, kolečka padají z nás dvou, což je taky super. Level design, taky dobrý, umělá inteligence, taky mohla být dobrá, dialogy, tak. No jeďme pánové, jedeme pánové, musíte fičet. Jenom 9, to si děláte se mně srandu, pánové. Grafika musí být dobrá, od design ještě ne, ale zvuky by mohly být docela dobré. Jasně, nějaké blbosti určitě si můžete přečíst, co tam bylo napsáno. A jedeme dál. Teďka bychom ještě si mohli nějak doplnit. Přečtěte si to krásně, přečtěte si to. Bylo to, že jsme vyvíjeli 4 hry, vydělali jsme na nich nějak 500 000, blablabla. A teďka zase padají kolečka. Z něho vůbec nepadají kolečka, on si snad dělá asi srandu. No, to je jedno. Jedeme. Takže new rekord. Protože jsme vzali toho super pána, tak máme new record, level editor. Máme level editor. My máme level editor, game review. Teďka to musí být dobré. 8, to není vůbec špatné. Jako 9 by nebyla špatná, super, máme 9.
Super. 7 taky dobrý. Když to nejde pod 7, tak to je super. Jo, tak v tom případě to je úplně luxusní. Jak vidíte, tak to je úplně superové. A my tě musíme trénovat. Budu tě trénovat, budeš kódovat. Ještě jdeme trénovat. Máme nové fanoušky. Docela nám ta hra i vydělává jaksika. Už si zaplatila na sebe ta hra. Už nám vydělala i 9000, což není úplně moc. No ale i přesto to je super. On má už, technologii nemá úplně špatnou. A ty půjdeš researchnout něco a nějaký nový topic. Hunting? To asi nechceme. A co můžeš researchnout? Level editor. Medium Games. Researching Medium Games. A jak se nám to prodává? Kolik už jsme na ní vydělali? To není dobré. Jenom 200 000, což jako není úplně jako nejmíň, jo, ale není to nejlepší. A teď se prodává trochu víc. Publishing kontrakt. Jasně. Super. Takže už můžeme dělat kontrakt pro nějakou firmu. Nebo spíš můžeme jakoby vyvíjet hry pro nějakou firmu. Jo, takže můžeme vyvíjet, co chceme. Takže můžeme třeba vyvíjet fantasy adventuru. Jo, a musí to být minimální, to radši ne, medium. Ježiš, to na to ještě někdo chce dělat. Fantasy RPG. Dobře, potom to nějak zkusíme vyvíjet pro ně. A musíme si vzít teda nějakou tu práci. Počkat, co to tam bylo? Fantasy adventura. Takže já si jdu, ještě mám fantasy, to ještě nevím, počkat, research. Ještě fantasy ještě nemám vyzkoumané, zkoumej, musíš zkoumat. Jo, vydělala půl mega, super, blablabla. A teďka rychle musíš to vyzkoumat, aby já jsem mohl udělat tu hru pro ně, protože ta si bude luxusně prodávat. No a já už se s váma musím rozloučit pro toto video. Uvidíme se zase příště. Takže pro dnešní video, čau, pokud se vám video líbilo, zanechte like a blablabla a taky ty blbosti. Takže už fakt, čus.